Vítám vás u Kyogu Delivery! Takže dámy a pánové, doufám, že vám chybělo. Je tady nějaký update, máme nový postavy, koukejte, jaký jsem pěkný, vzal jsem si tílko na frajera, Kilo, pus mě! Je tu i Javo, čau! Nazdar! Vy jste nám o Kyogu Delivery extrémně moc psali, takže doufám, že máte radost a budeme velmi rádi, když dáte like, my bychom třeba natočili potom nějaké pokračování, že bychom to tady šli znovu prozkoumat a podívali se, protože já bych se chtěl... Kámo, tady je UFO, to tady bylo? Hoší? Nepamětám si. Takže lidi, nezapomeňte dát like, případně odběr, připojte se i do týmu Zvoneček, protože nechcete, aby vám uniklo žádné nové video, hlavně Kyogu Delivery. Gamer, stoj. Chvíločku, stoj, něco tu mám pro těba. Musíš se přihlásit. Jo, jasně, si prdneš. Já tady taky pro tebe něco mám. Jo, tak ne. Jo, jakože mě celkom naduva, jdem tuto do kadibudky. Oh. Oh, dámy a pánové, konkurence, oh. to se musíme... Počkej, já se najskoro musím si zuba To musíme, kámo, zničit hned. Pocem! Tady to je Kyogu Rajon. Podpora prichádza! Kilo, narvi to do toho. Mám! Yes! Kilo, můžeš mi říct, kde byla tady? Ne, tu se sebe nesl určitě. Javo, musíme se zbavit konkurence. Kilo! Za firmu život položím! Dámy a pánové, jdeme na to UFO! Jo, pojď! Pojďte všichni dovnitř a... musíme... Pozor, auto tu jde. Já jsem zapomněl, jak ta hra je skvělá. Kilo, pojď s rybou. Jdu. Yes. Pozor, za to získáš helmu? Oh. Takže jdeme na to, co máme udělat? Mám helmu. Já taky! Yes! Cože? Okay. To... Musíš se umývat asi! Jo, ty nesmíš totiž spadnout. Aby to netrafilo. Mhm. Já to dám chlapci. Podívejte se, já presím. Já jsem dole. Ne, zatím vyhrávám. Proč to nebere nahoru, jak si nahoru? Já to vyhrám za vás. Jak dlouho musíme vydržet? Nevím, já už jsem 42 sekund. Nie! Prohráli jsme, kámo. Kde se to bylo? Dáme to znovu, teďka. Ty vidíš, kde to dopadne, kámo. Jo? A jo. Kolečko si můžeš dát dělej kameru. Pozor, chlapci, jasný. Pojďte. To je docela v pohodičce, tak to chápu, jak si to nemohlo vydržet tak dlouho. Tak ale já jsem to aspoň pochopil hned na začátku. Já jsem chcel prostě vědět, co to spraví, tak jsem běhnul do jedné strely. On se to zrychluje! Jo, je to rychlejší. Počkej, to jsem jako já už jenom? Jo. Ho! Stále žiju! Minuta a půl, kámo! Ne, teď je to odpálí. Jak to, že jsme jako prohráli? To je jedno, já tu helmu mám, nechal bych to být. Ne, počkej. Co robíš? Držím se. Hoši, letíme, pojďte. Yes! Zatáčej. Držím tě, Javo. Jednou rukou se někdo držím. Javo! Vy jste zabudli, kdo věděl ovládat toto letadlo jedině? Bylo za ráru. Jsem tu. Co to bylo za výbuch? Rozhodně s tím nemám nic společné. Kelo, ty jsi mi odpalil gače. Tak, prý se to odemknulo a můžeme to prozkoumávat. Yes, máme tam letadlo, máme tady motokáru, máme tady určitě skútr, kámo. Takže, kam jdeme? To tornada určitě. Ano. Tady je další letadlo a Javo, jak říkal, že umí skvěle létat, tak nám to může ukázat samozřejmě. Tak já vidím Kela, jak tam létá. Jako hlavně já jsem držel jednu páčku a druhou rukou jsem držel těba, takže to je hlavně ten důvod, proč jsem nemohl pilotovat.
Uši, tady je nějaký týpek. Rád bych ti tady představil, to je Rudolf. Čau Rudolf, tato je můj kamarád, tady máte žrovna kuprubu, my jsme tady něco z jedného klanu. Můžeš mi vysvětlit, proč nemáš kalhoty, proč je nemám já a proč je nemá ani Javo? Nevzalo nám je to tornádo? Tornádo nám jich vzalo, ano. Kámo, tady zase horkovzdušný balón, tyjo, tady byly ty věci úplně skvělý, ale pojďme to letadlo, jak jsme se domluvili. Takže první nastupuje Javo a my potom... my potom naskočíme. Jsem připravený. No ale počkej, Kelo tady není ještě. Letím! Yes, je tu Kelo. Jsem tu! Yes, yes, Kelo, drž se, pořádně. Tyjo, nevím, jestli se držím, ale... asi jo. Javo, pojď nám udělat nějaký tour tady přes ty ostrovy, co tady vlastně máme. Kelo! Měli jsme tě rádi. Byl jsi dobrý člen KIG, ale bohužel i nejslabší článek, očividně. Aspoň v této mi někde. Držím se, kámo. Ale máš tam torovo kladivo. Tam je torovo kladivo, ale padám do vody. Hoši, já nechci nic říkat, ale našel jsem tady nějaký poklad. Reálně, tady je nějaká hádanka, kterou můžeme rozluštit bez srandy. Pojďte za mnou. Gamer, vidíš má, jako krásně idem dole? jo, pojď, tady máš i to místo na přistání, jo? Dobre, tak chci vidět krásné přistání, kamaráde. Kamo, to tak toto uvidíš. 12 seconds later. Já nic nevidím teraz. Ty je docela špatný, když chceš přistávat. Ale jsi úplně vedle, jako jinde. Musíš zatočit doleva. Kelo, jsi na cestě? Jo, čau. Tak schválně, kdo dorazí z vás tou dřív. A skokám. A Javo, že by přistál pěkně. No tak to teda, to jsi mě překvapil, to jsem opravdu, ale opravdu nečekal. Takže, jdeme tady promluvit s kouzelníkem, ať se nám to odemkne a pak vám ukážu ten poklad, hned jak tady bude Kelo. Nevybuchnul jsem! Yes, čau Kelo! Tak. Hoši, mě napichol Dikobraz. Cože? To je ten Sonic. Jo, a jo, to si pamatuju. Na něj nešahat. Sonic! Pouze koukat. Jo. Nešahejte na něj, co uděláme všichni, jdeme si na něj šáhnout. Počkej, zkus tam prdnout, či ho omamíme. Nie mňa. No nechme ho být, dámy a pánové, tady někde bylo takový kolo velký. Našli jsme to. Jest, to je ono. Počkej. Ono to asi mění, zda je noc nebo den. Bohovia, přineste nám deň. Oh, nice. Ne. Kelo si neposlúchal. Dobre, jedeň. Bohovia deň! Oh. Yes. Bohovia nemusíš je držet, to je dobrý. Hají! Kelo, drž se raději. Opatrně, Javo. Neboj. Ty krásu, keď som ťa videl zapasať za tuto, za lietadlo. Počkaj, jeden by to mohol teoreticky držať. Ty krásu, tomu ver. Jednou rukou lietadlo a jednou rukou koč. Zkusit, tak to pojďme dotáhnout k tomu. Ono to jede samo, what the fluff? Ono to jede samo a asi to vyhodí Kela, cože? Já to pilotujem. Jak to pilotuješ, kamo, co to dělá? Jo, ty skáčeš, už jdeme, to chápu. Jdeme. Cuváme, ne, dopředu. Cože? Pozor, s dovolením, pardon. Takový drifty, ty jo, tady. Tak. No, pojď, podaj mi ruku. Yes, mám tě. Yes, kámo, yes. Můžem? Jo, pojď. Kámo. Jdem. Kilo mě... Tak jo. No tak ma to urvalo. Maj se, Javo, čau. Měj se, Javo. Ahoj. Maj se. Čau. Javo, odlítat do dalšího dílu. Javo. Ahoj. Přesně tak. Protože
pokračování a průzkum dalších těch ostrovů, aby jsme si to krásně znovu připomněli, bude v dalším dílu, pokud o to bude zájem, což doufám, že jo. Takže lidi, mějte se zatím hezky a ahoj! Ahoj! Hello! Yes.